Ahoj. Dneska zdravím všechny starší děti a přišla jsem za nima opět s knížkou Martina Vopěnky o dívce, o duši a dívce a ty krásné obrázky, krásné ilustrace v této knížce namalovala japonská výtvarnice Iku Dekume. A tyto obrázky nádherně dotvářejí celkovou neopakovatelnou atmosféru knihy. Dneska to bude příběh Potřeštěný vetřelec. Tak poslouchejte. Toho květnového dne byl rozpřesk ve větrných horách tichý a klidný. Proužek slunečního světla se objevil nejen na skalnatých vrcholcích. Zpočátku bledý, sotva patrný. Rychle však nabral na síle a zatřpitil se na sněhu, který nahoře ještě neroztál. Údolí zatím svíral hluboký stín. Vše jako by se teprve vzpamatovávalo z noční strnulosti, nad krajem vládlo ticho a bezvětří. Pak se ale ze spoda ozval nový zvuk. Nepatřičný, cizí, protivný. Ptáčata se při něm zavrtěla v hnízdech. Veverky zanechaly ranní rozcvičky a zastříhaly ušima. Myšky se přikrčily ve skrýších. A mohutný starý vír sedící v koruně vysokého buku si pomyslel, ach jo. Zvuk se pomalu blížil. Přicházel z míst, kde se cesta zužovala a začínala stoupat horským pralesem. A byl to štěkot psa. Ale jaký štěkot? Tohle nebylo rozvážné zaštěkání velkého malamuta, který občas provázel strážce území. Tohle bylo přihloupé štěkání nějakého mňovce. Na první pohled snad mohlo působit hrdinsky. Zkušenému vírovi však neušlo, že se v něm skrývá víc strachu než odvahy. Blázen, bláznivá, pomyslel si vír, přivřel oči a načehral si chloupky na krku. Každý ho přeci prokoukne, jenomže to tak nebylo. Tetřívek, který odpočíval křoví u cesty, se poskakujícího psa k smrti vylekal. To už se ozvaly další zvuky. Bene, k noze, volal vysokým hláskem malý kluk. No, k noze pojď. Tak ty jsi neslyšel, přidávala se holčička. Odměna, Beníku, odměna. Všichni se teď objevili na louce, tatínek, maminka, dcera a syn. A konečně i původce všeho toho rámusu, malý urousaný chlupáč, zadýchaný vyplazující jazyk, poskakující na krátkých nohách. No odměna, zopakovala dívka a sáhla pro něco do svého batůšku. Musela to být úžasná dobrota, protože hned pes přiběhl a ona mu to strčila rovnou do huby. I veverky na to koukali a z nedalekého smrku a najednou na prázdno polkli. Kolik se naběhali pro jedno takové i mnohem menší sousto a tenhle uštěkaný chlupáč nemusel udělat vůbec nic, alespoň už na chvíli zmlkl, aby ne. Netrvalo však dlouho a všechno začalo na novo. Rodina se vydala po cestě nahoru, pes se co chvíli odběhl do strany a štěkal na všechno živé, na ptáky, na zajíce, na žáby. Nic nebylo platné, že ve skutečnosti se za jeho štěkotem skrývala nejistota slabého psa, zvyklého polekhávat celé dny na gauči v bytě někde ve městě. Zvířátka prchal. Liška zahnala liščata do nory, sama si stoupla na pařez a odtamtud vetřelce pozorovala. Dokonce medvěd, potulující se v nedaleké roklině, se raději vydal o kus dál.
Vlk se údolí rovnou vyhnul. A kdo měl křídla, tak ten odletěl. Kromě víra, ovšem, pro kterého byla nejlepším úkrytem jeho vlastní nehybnost. Všechno to byli svobodní, divoce žijící tvorové. Potravu si museli schánět sami, nikdo se o ně nestaral. Věděli, co je nebezpečí a co hlad. A všichni, úplně všichni, měli ráno toho jarního dne zkažené. Když se pes, oslovovaný lidmi jako Beníček, pobíháním a štěkotem unavil, dívka ho vzala do náruče a kus cesty ho nesla. A rodiče se tomu ještě smáli a litovali ho, jak se chudáček uběhal. Konečně se její hlasy vzdálily. Vír se schovil do sebe, zavřel své velké, pronikavé oči a znehybněl jako socha. Jeho čas měl přijít, až se zase do lesa dostaví šero a noc. Z nehybnosti, v nehybnosti čas plyne rychle. To proto, že čas měří události. Pohyb. Kdyby byl svět nehybný, ani čas by neběžel. Mezi větve stromů nejprve pronikly paprsky slunce. Později se zatáhlo a v podvečer se zase vyjasnilo. To už v údolí houstl stín a les potemněl. A potom vír zbystřil sluch. Z dálky už zase přicházely zvuky, zdánlivě podobné těm, které slyšel po ránu, a přece úplně jiné. Bylo to volání: Bene, Beníčku, Beníčku, Benny! Plačtivé volání dětí a pronikavé volání maminky, pak ještě velitelský hlas tatínka. Zpátky, Benny, zpátky, hned! Brzy se ozval ještě další zvuk. Přicházel z opačné strany, od skály. Bylo to naříkavé kňučení. Vír si vzpomněl, že už dlouho nejedl. Naposledy hubenou myš dnes v noci. Začaly ho svrbět pařáty. Nejvyšší čas zatnout je do něčeho živého. Víc nepřemýšlel. Roztáhl křídla a tiše. Neviditelně zaplachtil mezi kmeny stromů jako temný stín. Původce kňučení objevil snadno. Motal se na stezce mezi kapradím. Jaké však bylo vírovo zklamání, když zjistil, že je to Benny, ten potřeštěný vetřelec. Na soust to byl přece jen velký a popravdě vír na něj ani neměl chuť. Benny si právě lehl do trávy, vyčerpaný, zoufalý. Proč jen ho sem jeho lidi brali? Proč jen, když ráno odcházeli, raději zalezl pod postel? Mohl na ně čekat doma v bezpečí, válet se v pelíšku, pít vodu z misky a žrát granule. Zoufalství úplně zapomněl, jak teskno mu vždycky bývalo, když ho ráno z nepochopitelných důvodů opouštěli, když ho ještě ve dveřích utěšovali. Čekej, Ben, hlídej, my se vrátíme, jenomže teď je neuvidí už nikdy. A bez nich neumí žít. Pes svěsil uši a smutnýma očima hleděl do tmavoucí krajiny. Zem ho studila do bříška. A jak nebyl otužilý, celý se třásl.
Kapradí náhle zažustilo a vykoukla z něj veverka. I na ní ráno štěkal. Teď mu zahrozila pěstičkou. Najednou kňůráš, ty příšero, ale ráno jsem kvůli tobě upustila semínko a už jsem je nenašla. Sušené bylo, víš, křupavé. Celou zimu mi vydrželo v dutině stromu. Podívej, bříšku nosím veveřátka a až se narodí, musím mít sílu, abych se o ně postarala. Víš, co pro mě takové semínko znamená? Po cestě přicupital zajíc. A mě kvůli tobě zaskočila v krku travička. Šťavnatá byla, sladěvčka. Rostl jí tam celý trst, ale tolik si mě vyděsil, že jsem ho už ne... Zajíc nedořek a dal se na útěk. Kapradím se totiž prodíral velký načervenalý pes. To si alespoň myslel Penny. Obyčejně by se dal do štěkotu, avšak hrdlo měl hrůzou stažené. Teď je s ním jistě konec. Tenhle pes ho zakousne. Víš, jak si vystrašil moje liščátka? Spustila liška rozlobeně, ne však úplně zle. Když tě slyšela, myslela si, že začal hon na lišku. Doteď mají strach. Sledli se i ptáci, mezi nimi přidrzlá stojka a začala Benny mu nadávat. Co sem vůbec lezeš? Co nás rušíš? Co po nás chceš? Benny mu se z toho motala hlava. Nejvíc litoval sebe svého zmařeného života. Přesto mu začalo být líto i zvířátek. Přece jim nechtěl ublížit. Bylo to jenom takové štěkání. Nezlobte se, zakňučel konečně. Já jsem nechtěl jít. To lidi mě sem vzali, moji lidi. Já je miluju, víte, a potřebuju je. Bez nich můj život nemá smysl. No a teď jsem se jim ztratil, tak je se mnou konec. Konec, konec, bědoval pes. Zvířátka se zarazila, nechápala, jak může být někdo tak hloupý. Naučíš se lovit, sežereš, co chytíš. Bude se ti to nakonec líbit, nepotřebuješ lidi. Napadlo lišku. Lovit? Nechápal Benny. O tom já nic nevím, já potřebuju lidi. Oni mě nakrmí. Potřebuje lidi, opakovala veverka a smála se do vousu. Opravdu může být někdo tak nemožný? S ním je konec, do rána je studený jako já. Nechala se slyšet žába. Do rána času dost, písklo klíště a zavrtalo se Bennymu pod kožich. Bude alespoň klid, vrknul tetřívek. Ale sojku něco napadlo. Lidi potřebuje, vykřikla. Načež se rozletěla kolmo vzhůru. Lidi, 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 křičela ze všech sil. Lidi, lidi, lidi. Benny se toho rámusu polekal, vyskočil na nohy a z posledních sil se rozštěkal. Dal do toho štěkotu úplně všechno zoufalství a žal. Zvířátka se také polekala a dala se na útěk. Před chvílí byl na umření, stěžovala si žába. A už zase vyvádí. A sojka se lekla, ale neodletěla. Jejím posláním přece bylo křičet, varovat celý les. A tak křičela. Pes, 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 pozor, pes.
Štěkot se mísil s jejím povýkem a brzy se stezka zachvěla těžkými kroky. Počkej, já vyndám baterku, je už tma, ozval se tatínkův hlas. Tady někde to musí být. Beníčku, Bení, volali vystrašené děti. A potom radostně vykřikli. Tady, tady je! Vír to měl celé jako na dlani. Seděl tentokrát na spodní větvi a jeho dočista otevřené oči zářily jako dva drahokamy. Viděl, jak se děti i rodiče vrhají k vyčerpanému psovi. A slyšel, jak se jeho štěkot proměňuje. Jak je najednou pisklavý a radostný. A přece v něm byla slyšet i všechna prožitá úzkost, hořké stížnosti. Děti ho vzali do náruče a sklonili k němu hlavu. Tady jsi, chudáčku ztracený, už tě sem nikdy nevezmeme. A čí to byl nápad brát ho sebou? Zeptala se přísně maminka. Všichni se po sobě podívali, ale nikdo se k nápadu nehlásil. Můj ne. Můj taky ne. A můj snad jo? Potom zvedl prst tatínek. A kdo doma zapomněl vodítko? Tentokrát sklonila hlavu holčička. Tak se o něj příště starejte vy, když já za všechno můžu. Všichni za to můžeme, uzavřela maminka. Ale pojďte rychle odsud, nebo se tu ztratíme všichni. Já bych teda do rána nepřežila. Podívejte, už je skoro tma. Tak jsem ráda, že to dobře dopadlo. Vy určitě děti taky. Tak zase někdy. Ahoj!